Jsem si chtěl udělat výlet do Prahy. No, představu mám. Myslím si, že je to o tom žehlení. Ale mám z toho celkem strach teda. Teď mě tam na nic nenapadá. No, zaprvé se těším, protože takhle do televize se dostanu málo kdy, ale maximálně jednou za 10 let. Ale těším, ale bojím taky zatím, no, zároveň.